Sardinky jsou chutné a výživné jídlo, které je často v každodenní stravě přehlíženo. Ačkoliv některým lidem jejich výrazná chuť nevyhovuje, sardinky jsou neuvěřitelným zdrojem živin a nabízejí širokou škálu zdravotních výhod. Níže prozkoumáme několik výhod konzumace sardinek a proč byste je měli zvážit začlenit do své pravidelné stravy. Začínáme vysokou koncentrací omega-3 mastných kyselin. Sardinky jsou jedním z nejlepších zdrojů omega-3 mastných kyselin, které jsou známy svými pozitivními účinky na zdraví srdce. Pravidelná konzumace sardinek může pomoci snížit riziko srdečních chorob a mozkových příhod. Bohaté na bílkoviny. Sardinky jsou vynikajícím zdrojem vysoce kvalitních bílkovin, které jsou nezbytné pro opravu a růst tkání v těle. To z nich dělá ideální volbu pro ty, kteří dodržují diety bohaté na bílkoviny, jako jsou sportovci a kulturisté. Zdroj vápníku. Na Navzdory své malé velikosti jsou sardinky vynikajícím zdrojem vápníku, což je minerál nezbytný pro zdraví kostí. Pravidelná konzumace sardinek může pomoci předcházet osteoporóze a dalším kostním onemocněním spojeným s nedostatkem vápníku. Vysoký obsah vitamínu D sardinky jsou jedním z mála přirozených potravinových zdrojů vitamínu D, který je klíčový pro zdraví kostí, imunitního systému a metabolismu. Vitamín D také hraje důležitou roli v prevenci chronických onemocnění, jako je diabetes typu 2 a některé typy rakoviny. Bohaté na vitamíny skupiny B sardinky obsahují různé vitamíny skupiny B, včetně B2, B3, B6 a B12, které hrají klíčovou roli v energetickém metabolismu, funkci mozku a zdraví nervového systému. Zdroj esenciálních minerálů Kromě vápníku jsou sardinky bohaté na další esenciální minerály, jako je fosfor, draslík a hořčík, které jsou důležité pro zdraví kostí, svalů a kardiovaskulárního systému. Nízký obsah rtuti na rozdíl od jiných větších ryb mají sardinky nízké hladiny rtuti, což je činí bezpečnými pro pravidelnou konzumaci i pro těhotné ženy a děti. Pomáhají kontrolovat hmotnost. Díky vysokému obsahu bílkovin a zdravých tuků mohou sardinky pomoci zvýšit pocit sytosti a kontrolovat chuť k jídlu, což může být prospěšné pro ty, kteří chtějí zhubnout nebo udržet svou váhu. Zlepšují zdraví očí. Sardinky jsou bohaté na omega-3 mastné kyseliny DHA, které jsou důležité pro zdraví očí a mohou pomoci předcházet věkem podmíněným očním chorobám, jako je makulární degenerace. Podporují zdraví mozku. Omega-3 mastné kyseliny přítomné v sardinkách jsou nezbytné pro vývoj a fungování mozku a bylo prokázáno, že mají pozitivní účinky na prevenci neurologických poruch. Jako je deprese a Alzheimerova choroba snižují záněty. Omega-3 kyseliny přítomné v sardinkách mají protizánětlivé vlastnosti, které mohou pomoci snížit chronické záněty v těle, což může být prospěšné pro lidi trpící zánětlivými onemocněními, jako je artritida. Podporují zdravou pleť. Omega-3 kyseliny a vitamíny přítomné v sardinkách mohou pomoci udržet pokožku hydratovanou pevnou a bez problémů, jako je akné a suchost. Regulují hladinu cukru v krvi. Pravidelná konzumace sardinek může pomoci zlepšit citlivost na inzulín a regulovat hladinu cukru v krvi, což je prospěšné pro prevenci a kontrolu diabetu typu 2. Podporují zdraví kardiovaskulárního systému. Omega Třimastné kyseliny a další živiny přítomné v sardinkách mohou pomoci snížit hladinu LDL cholesterolu, špatného cholesterolu a triglyceridů a zlepšit celkové zdraví srdce. Zvyšují energii. Díky vysokému obsahu bílkovin a energetických živin mohou sardinky poskytnout přirozený nárůst energie, což je ideální pro udržení aktivity po celý den. Podporují zdravý střev. Sardinky obsahují omega, třimastné kyseliny a další živiny, které mohou pomoci podpořit zdravou rovnováhu bakterií ve střevech, což je zásadní pro trávicí zdravý a imunitní systém. Zlepšují zdravý plic. Některé studie naznačují, že pravidelná konzumace sardinek může být spojena s lepší funkcí plic a nižším rizikem vzniku chronických respiračních onemocnění. Podporuje zdraví svalů. Vysoký obsah bílkovin a minerálů jako fosfor činí sardinky prospěšnými pro růst svalů, regeneraci po cvičení a prevenci svalových křečí. Snižuje riziko anémie. Sardinky jsou dobrým zdrojem železa, esenciálního minerálu pro tvorbu červených krvinek, což může pomoci předcházet anémii z nedostatku železa. Chrání před rakovinou. Některé studie naznačují, že omega Tři mastné kyseliny přítomné v sardinkách mohou mít ochranné účinky proti některým typům rakoviny, včetně rakoviny tlustého střeva, prsu a prostaty. Podporuje dlouhověkost. Různé studie spojily pravidelnou konzumaci ryb, včetně sardinek, s delší životností a nižším rizikem úmrtnosti na chronická onemocnění. Podporuje reprodukční zdraví. Živiny přítomné v sardinkách, jako zinek a vitamíny skupiny B, jsou důležité pro reprodukční zdraví u mužů i žen. Zlepšuje kvalitu spánku. Některé živiny přítomné v sardinkách, jako tryptofan a vitamíny skupiny B, mohou mít pozitivní účinky na kvalitu spánku a pomoci bojovat s nespavostí. Posiluje imunitní systém. Živiny přítomné v sardinkách, včetně vitamínů A a jsou důležité pro udržení silného imunitního systému odolného vůči nemocem. Podporuje zdravý ledvin. Některé studie naznačují, že pravidelná konzumace ryb může být spojena s nižším rizikem chronického onemocnění ledvin a dalších ledvinových poruch. Snižuje riziko poporodní deprese. Pravidelná konzumace omega. Třimastných kyselin během těhotenství a po porodu může pomoci snížit riziko poporodní deprese a zlepšit celkovou náladu. Podporuje zdravou menstruaci. Pravidelná konzumace potravin bohatých na omega-třimastné kyseliny, jako jsou sardinky, může pomoci snížit příznaky premenstruačního syndromu a podpořit pravidelný menstruační cyklus. Zlepšuje zdraví zubů. Některé živiny přítomné v sardinkách jako vápník a fosfor, jsou důležité pro zdraví zubů a mohou pomoci předcházet problémům jako kas a parodontální onemocnění. Podporuje zdraví štítné žlázy. Vysoký obsah minerálů jako jod činí sardinky prospěšnými pro udržení zdravé funkce štítné žlázy a prevenci poruch jako hypotyreóza. Snižuje riziko Alzheimerovy choroby. Některé studie naznačují, že omega Třimastné kyseliny přítomné v sardinkách mohou mít ochranné účinky proti Alzheimerově chorobě a jiným neurodegenerativním poruchám. Podporuje rychlejší zotavení. Díky vysokému obsahu bílkovin a regeneračních živin mohou být sardinky prospěšné pro urychlení zotavení po úrazech nebo chirurgických zákrocích. Zlepšuje kvalitu vlasů. Některé živiny přítomné v sardinkách jako bílkoviny a vitamíny skupiny B, mohou pomoci udržet vlasy silné, lesklé a bez problémů jako je lupy. Podporuje plynulejší přechod do menopauzy. Pravidelná konzumace omega, tři mastných kyselin během menopauzy může pomoci snížit návaly horka, zlepšit náladu a podpořit zdravou hormonální rovnováhu. Zlepšuje pevnost kostí. Vysoký obsah vápníku, fosforu a vitamínu D činí sardinky prospěšnými pro udržení silných kostí a prevenci problémů jako osteopenie a osteoporóza. Snadné začlenění do stravy. Sardinky jsou všestrané a snadno se začlenují do různých receptů, což je činí ideálními pro ty, kteří chtějí přidat do své stravy více rozmanitosti, aniž by si příliš komplikovali vaření. Schrnuto, sardinky jsou neuvěřitelně výživné jídlo, které nabízí širokou škálu zdravotních výhod. Od vysokého obsahu omega, tři mastných kyselin po bohatství bílkovin, vitaminů a esenciálních minerálů, není pochyb o tom, že zařazení sardinek do vaší stravy může být skvělým způsobem, jak zlepšit celkovou pohodu. Ať už grilované, konzervované nebo uzené, existuje mnoho lahodných způsobů, jak si užít nutriční přínosy, které skromné sardinky nabízejí.